Kámo, jak mě mohl blok? Ty jsi psychopat, ležit. No mě prostě dá schody do toho boxu omylem. Já ho nevidím, ale to je to nejhorší prostě. Pickaxe, jen tak, for fun, víš co? Já mám mokrou ruku. Jezdíš do školy boltem jako já, Booste? No, jako nevím, no. Jestli ty jezdíš boltem do školy, když tady nemáš ani sabakingu. Myslím, že máma se nepočítá jako bolt. Jezdíš? Navzdol se asi napsal jezdím. Prostě se napsal jezdíš do školy jako já. Kamo, ty demente, napsal si jezdíš do školy boltem jako já. Co meleš? Čavero, ne. Seš na p***u, myslel ty k***te. Jezdí? To je jedno pořád, to je to stejný. Není? Kámo! Dosa jsem ti řekl, že asi nejezdíš ty k***te. Boltem. Když tady ani nemáš sub, že bolt se nepočítá. Že máma se nepočítá jako bolt. Co zas mele kurva? Což lečit. To úplně to stejný. Ať přebíjdeš všechno na první ty nula. Je, stejně pojď do boxu, když tam si zdrhal jak za strana. Jak tvůj oco se tam zdral. Ty jsi mimo? Yes, já jsem mimo. Yes. Asi napiš mi se, no jako. Když to pochopili už je vůpro, tak jako. Jsi asi fakt mimo, no. Cink, hehe. Cink, cink, cink. Co za zmelete, ježi jdeš p***. On šel na ten pet? No já jdu na ten pet, kde je zóna? Čau Martina. Radši fakt nemluv, vy jste braindead ležit. Okej, okay. Co na tom nechápete? Mi se napsal, jezdí do školy boltem jako já. Já jsem mu řekl, že to teda nevím, jestli jezdí boltem, když tady nemá ani sub, že bolt se nepočítá jako máma. Co na tom nechápete, legit? Vy jste úplně mimo. Jezdí boltem jako já, no však jo? Však tady jde prostě o to, že mu říkám, že asi nejezdí boltem, když tady nemá ani sub. Ať se tady na nic nehraje, že není milionář. Třeba jeho máma pracuje v boltu. Jo no. Tvoje máma dělá řidiče v boltu. Takže ona, když tě vozí každý den do školy, tak ty říkáš, že jezdíš boltem. Jestli každý den kupuješ bolt. Halo. To je free flex takhle. Tátu má v boltu. Takže ono to tak fakt je. Yes, Kingu, yes, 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 teďka přiběhl týpek, jak po mně sama může střílet. Nech mě ten big, ty k***o.
tam jako není, nebo co? Je tam ten... To je asi nejvíc smart věc, co můžeš udělat, no, když máš 10 hápek tohle. Bude na ty ven? No jako jdu si pro něj, vela. Ok, já ho chci. Ok, a to jako co teď? Jsem zvědavý, co teď udělá ten týpek. Čet, jak vysoko vyletím, když pednu? Myslíte, že vyletím výš, než je t***čka? To je 35. No dobrý, tak nade mnou to je tak 30. Perfekt, perfekt! Co to je za kounu? Chill out, man. Já budu vejstit splashe, i když jsem možná mohl vejstnout splashe, protože jsem mu dal bombu jak svině, ale to je jedno už. Kamo. No jo. No. Počkej. Nikde, sjel jsem to. Oh, dobrý. Chillin. OK, už přesal. Tak zase čau. No, co teď? Ha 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 ha!